promiň. Já na vás nevidím a nevidím, odkud to mít. Jsem se s váma mohla individuálně... Tady. Individuálně vyřídit, modré, jako pra... Co konkrétně se vám nevíte? No, já nevím. No, těch modrých bylo víc. Ještě ti ho nadává, ne jo, ale se nevíme tady. Chluba, ty berhoní, prosím. No jo, vy nás milujete v podstatě, že jo? To je dobře. Tak, chlubatý permoník, dáme se to v polovině času, poprosím dva hráče, aby se připravili rovnou. Z čeho permoníka do hubeho? To je dobře, že je veselo. Polovina času je kategorie, ve které se... Ve které je další. Totiž hráčům se neustále skladuje čas. Oni začnou na vintě, pak to samé zahrají za půl minuty, pak to samé zahrají za čtvrt minuty a dál po mně matiku nechtějí, ty to bude špatně. Ale bude si to skladit. Tohle chceme. Nechceme? A těšíme se na chlubatého prvníka. Jošku, já to chystám na tu tvoji oslavu, když máš těch 50 chlapelek. To jsou strašně nervózní. No, to nebudu ta růstkava tu, Lukáš. Budeme slavit sami ve Golemu. Sluší mi to, sluší mi to. Krása. Budeme se zaholit. Jošku, no, trošku jsem ho teď přišlo vyzít, ale... Dobrý, dobrý, dobrý. Tak počkej, mám tady dort. Jošku, jo. Ježiši, já jsem na tom dortě úplně chlupatý. Jošku, ale to není všechno. Ty si se mi děláš srandu. Ještě, máme perfektní dárek. Počkej, je dort, dáme na vchod do ledičky, jo. A budeme super dárek, jo. Já se, můžu se ho otevřít už teď? Ježko, já si, jo? Ty, Ježko, dívej, jak je chlupatý, jak je krásnej! Celý ty! Tvým padesátinám! Bude mě z lásky! Ježko, co říkáš? To mám za to, že mi prostě nevyrostly kluby! To nevadí, dám si ho na zahradu! Ne, do ložnice, Ježko! Co říkáš? Zdokyně do postele! Výborně, děkuji, Ježko, že to mě lepší. A budeme šťastní s naším permoníkem, chlupatým až do smrti, jo? Děkuji, to samé, v půl minutě. Když máš narozeniny, mám dort. Sluší mi to, sluší mi to. Podívej se, tady je dortiček, co ty tomu říkáš? Že by nějaký chloupek? Ježíši Kriste. Ži? Nevadí, dám do lodnice. Ale to není všechno, Jošku. Já ho co máš pro mě? Má, co mám? Ukaž. Ukaž. Tady nikde byl, už tu je. Můžu se otevřít? Můžu to otevřít teďka? Otevři, na tři. Raz, na tři? Kluby sem, kluby tam, co říkáš? To mám za to, že mi nevyrostly chluby. Dáme si ho do ložnice, Jošku, do hlub, jo? Dáme to do postele. Patáš, teši. Kašli na kravatu, mám tu dort. Ježiši, je chlupatej! Můžete ho nežít? Ježiši, je taky chlupatej! Všichni, zahrada ne? Dáme si ho do postele. Jo, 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 gratuluji. Dort a harmonik se nachystají. 7,5 vteřiny. Ledice? Do spalu, Jožko, chlup se... Raz, dva, tři? Ježiši, vy jste do postele! Tři a tři trutě. Máš pro mě ten dárek? Já, dejte si mě do postele. Thank you.